Dobrý večer vám všem, přátelé, kteří jste se rozhodli zúčastnit se naší druhé televizní sešlosti, ať už tím, že jste přišli sem do bruselského pavilonu Parku kultury a oddechu Julia Fučíka, a nebo tím, že jste si na svých přijímačích zvolili právě tento první program a ne některý jiný. Namátkou uvádím třeba druhý. Měl bych pravděpodobně hned na začátku říct, že jako náš příspěvek do takové té diskuze televizní playback ano či ne, zní dnes ne. My dneska budeme hrát živě všechny písničky, ano. Ano, živě. Ano, ne. Budeme hrát živě, což ale ostatně poznáte určitě podle toho, že by bylo divné, kdyby se nám do té muziky nevloudil onen hluboce lidský element zvaný cizím slovem též kiks. My jsme si posledně říkali, že slovo sešlost nebudeme odvozovat od slova sejíti, nebož sejíti se a setrvati na chvíli v poklidu. Poklid je krásné slovo, které už se málo kdy používá, pač podaří-li se nám v této uřícené době dostat se vůbec do klidu, tak víme, že po tom klidu následuje zase fofr, kde jsou ty časy, kdy se nám podařilo po klidu ještě setrvati v poklidu, že jo. Takže se o to zkusíme pokusit dneska, to je taky hezky, zkusíme se o to pokusit. Kromě hostů, které jsem si na dnešní večer pozval, by k tomu poklidu měl přispět i estetický zážitek s určitým organizačním podcílem. Dovolte, abych vám představil naši hostesku Boženku. Boženko, tak to je Boženka, je naše hosteska Boženka. Dobrý večer. Já vám, Boženko, blahopřeju k ušetřenému materiálu. Zůstaňte, kdybyste se mohla držet takhle jenom na téhletý čáře, abyste nechodila zkrátka úplně na kraji jeviště, jo? Abych nespadla. To ne, aby nespadli ti páni tady v druhé řadě spíš. Víte, ale co je zajímavé, že vlastně hosteska je jediné slovo ženského rodu odvozené od mužského host. Že jo, neexistuje hostka, hostyně, hostorka, hostie, neexistuje nic. A přitom ta hostka vlastně se musí starat o toho hosta, že jo, i když vlastně pocházejí z rovnoprávného gramatického kořena. Já to vidím jako nerovnoprávně, jako nespravedlnost. Boženko, ale Boženko, pojďte sem. Boženko, nevadí vám, že jste tady hosteskou? Ne, naopak. To jsme probírali už minule, že opak nevadí je vadí, takže vám to vadí? Ne, naopak. Ano, tak to jsem rád, no. Boženka bude hostům na jevišti tady nabízet kafe nebo čaj a protože vás je tady v hledišti víc, tak pro vás má Boženka něco daleko lepšího ještě. Ano, vážení přátelé, na vás se bude Boženka usmívat. Ano, tak. Cože? Já slyším, já jenom říkám, cože? Nemáme kafe. Cože? To, Nemám. Boženko, to cože v tomto případě není žádost o opakované sdělení, nýbrž citoslovce údivu, jo? Cože volám, jako se normálně volá inu, nebo kakra není. holte, nebo tu máš čerte krompač, tak já volám, cože? Kafe není. Tak jinak, jak to? Tu výjimku nám nepovolili. No tak ale to je smůla teda. Máme přešvihnutý konto kafe. To já vím, že máme přešvihnutý konto kafe, ale na položce Petit Beure, pokud já vím, máme ještě 16 korun a z položky Tatranky Miňonky jsme nečerpali vůbec a to je 8 kaček, to znamená dohromady 24 korun, to jsou 2 balíčky kafe a my nemáme nic, no co budeme dělat, Boženko? Já nevím. No já nevím, kdo to má vědět? Jasně, já. Boženko, my to uděláme takhle, já už to vím, všimněte si. Helejte, představte si, že vy jste host, máte to? Ano, A já jsem vy, jo? Máte to? tak to nemám. Boženko, teď to zas... Přece nemůže být tak komplikovaná představa, Boženko. Teď to není tak... Hele, tak si představte, nebo půjčte mi to vaši 5 sukni, nebo co to je, ať vám to jde líp třeba. Co je, Boženko? Já jsem si vás představila v té sukni s sulíkama. Hele, no, tak... Boženko, nesmíme to přehánět zase tu představu. Představíme si teoreticky, tak to máme, jo? Vy jste host a... Já jsem vy. A já jsem vy. Vy jste já, jo? A já se vás ptám teď jako Boženka, se vás ptám. A dávejte pozor, jak máte reagovat. Dáte si kafe nebo čaj? Čaj? Aha, to by bylo v pořádku. Čaj máme, ale teď řekněte kafe, jo? Kafe. Ne teď, až se zeptám, jo? A dávejte pozor, jak máte reagovat, ano? Jo, tak pozor, já se ptám, já jsem Boženka. Dáte si čaj nebo kafe? Kafe. Kafe.
Nevadí, dostanete čaj. Rozumíte tomu? To je tak elegantní, že tomu vyrazí to kafe z ruky normálně. On řekne, chci kafe, a řekne, nevadí, dostanete čaj, no. Máte pocit, že jsem to nevymyslel moc chytře, jak se tak na vás dívám, co? Nevadí, dostanete čaj. No a co když ale oni se naštvou vlastně teď? Nevadí, dostanou čaj. Boženko, to se dá použít po každý. To se dá použít skoro vždycky, že jo? Boženko, my jsme teď vymysleli univerzální bonmot, který se dá použít. Jo, vy zase nevíte, co je za bonmot, co? Nevadí, dostanu čaj. Ono to funguje. Ono to bude fungovat. Bezvadný. No a já bych představil první hosty, kteří se vlastně už představili sami písničkou. Je to skupina, se kterou jsem v Praze vlastně začínal prakticky. Kamarádi, s kterými se známe. Jsme prožili 5 let. Skupina, která se jmenuje 5 krásných let, musím říct, jsou to kamarádi. Každého z nich já znám dokonale jako své... Co to mám za boty? No prostě jsou to chlapci, kteří jsou ze skupina, která se jmenuje Plavci. Plavci. Dobrý večer. Ano. Ano, já děkuju tady tomu takhle... Nekudovi. Nekudovi za milé přijetí. No my už se teď tak často nevidíme, že jo, ale já to můžu teda říct, že Luďku, ty se člověče nezměnil. Ne. Ale vy mi lichotíte, chlapci, přece ne, jenom. jako, že ses nezměnil. Jo, No, už to zas taková lichotka není. Teda, Já bych to upřesnil. Je pravda, že jsme spolu prožili 5 krásných let, že gramofonové desky jsme spolu natáčeli, spoustu taškařic v televizi jsme taky udělali. Ale Luďku, ta kapela, s kterou si začínal, to nemůžeme být my. Jak to? No my jsme v 30. letech ještě nehráli. No vidíte, navzdory všem drbům, že se máme pořád rádi, že jsme pořád kamarádi. Víš co, Luďku? Pojď. proč jsem já tady musím sedět a vymačkávat hlavu jako citron do toho nekonečného čaje z hyperbola derivace. Hej, satane věd přírodních, chce se mi ubít tvůj potměšilý obličej pod patkem slov, která se šeptají dívkám a posléze přimíchávají do básní. Tisíce krasavice teď chvějí a víš proč? Touhou po mně ty chobotnické matematických důkazů, která na mne z nehytnělého pouty syčíš to své. Piš, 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 nesmíš spát. Jsem jen já, bohyně věd, jen mě měj rád. Tak seď a piš, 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 kafe si dej. Jsem tvé X, tak důkaz lásky ke mně spočítej. Hej, pojďte blíž vy, Archimede, Einsteine a Newtone, jak se všichni jmenujete, podívejte se, kam jste mě to dostali. Hele, křivítko se křiví a pravítko mi praví, přece víš. Víš, že muž chce ženu, madla vénu, sobol chce sobolku, tobol chce tobolku, diplomat chce diplomatku, no a diplom chce diplomku, dej to znáš. Tak seď a piš, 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 nesmíš spát. Jsem jen já, bohyně věd, jen mě měj rád. Tak seď a piš, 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 kafe si dej. Jsem tvé X, tak důkaz lásky ke mně spočítej. To vím, že sám jsem jen půl, spíš mínus nežli plus, proč mám i sinus důkaz dát. Sám jsem jen půl, tak nač počítat dál, to vidím, sám jsem, tak jsem půl. A tak piš, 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 nesmíš spát. Jsem jen já, bohyně věd, jen mě měj rád. Tak seď a piš, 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 kafe si dej.
jsem tvé X, tak důkaz lásky ke mně spočítej. Ale jo, teď sedím a píšu, když muž sází svůj strom, kope hluboko a v kameni a bez rýče, já vím. Drsnýma rukama liší se muž od chlapce. Odřu si ruce do krve, ale budu muž, jaký ještě nebyl. Vypnu se na špičky a vymáčknu z mraku liák. Před barák si přinesu ďumbier, dupnu zlostí a spálím si patozemské jádro. A rozpálím-li se láskou, v Praze rozkvetou palmy. A tak sedím a píšu a sázím svůj strom. Dobře, Archimede, dobře, Newtone, já vím, je to nutné, ale jo, já jsou tak smutné. Holky, nezadejte se mi všecky, teď sedím a kaju se důtkami integrálu, abych byl vpuštěn do technického nebe klíčníkem, inženýrem Petrem. Počkejte na mě, teď já budu partie, Ty budeš partie, no. Víš, že budeš partie. Partie. Kluci, prosím vás, čaj teďko, jo, čaj, jo? Cože? Cože? Jaký čaj? Co je? Co je? Řekněte čaj. Boženko, hosti nám vyprahli. Dáte si čaj nebo kafe? Čaj. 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 No, já bych si dal radši čaj. Čaj. Rum. Nevadí, dostanete kafe. Ale Jo, to čaj. Je, promiňte, já to nechtěla zkazit. Ale už to bylo tak nečekaný. Pojďte sem, Boženko. Ale moje aprobace je přece káva, čaj, Ida. A vy to moc dobře víte. Já přece neměla s rumem vůbec přijít do styku. To ne, Boženko, to je pravda. Podívejte se, skočte si do bufé, ano, ať vám tam zvýší kvalifikaci, o fous jenom, jo. Já myslím, že byste tak v tom bufé tak se podívala, porozhlédla, ty dobré zkušenosti tak nějak podchytila, dala hlavu dohromady, že? No a pak to přenesla na naše pracoviště, tak si tam skočte, jo. A nebuďte tam dlouho, abyste to zase nepochytila moc, pač přece je to nebezpečný.